A je to tu, dámy a pánové, přátelé, vítám vás tady opět u dalšího dílu ze hry Resident Evil 8 Village. Našel jsem ten dům nakonec za kamerou s tím červeným komínem, našel jsem tady i druhou součástku, díky kterému jsme si mohli teďka vyupgradeovat ten klíč s těma křídlama. Místo dvou teďka máme 4 křídla. Jo. A to znamená, že teďka, co po nás teďka chtějí, že se máme vrátit zpátky k Vévodovi. Takže jdeme tam teda, kam oni chtějí. Kdo oni, kdo ví, kdo je ten on, kdo je ona, kdo jsou ti oni. Moc otázek, málo odpovědí. Jo, tudy jdeme správně, doufám. Doufám teda, jestli ne, tak opravdu už nevím, protože já jsem tady bloudil, dámy a pánové, asi tak 2 hodiny. Nekecám, opravdu 2 hodiny jsem tady hledal. Did you learn anything? I found these feathers. Now tell me how to fix this like you said you would. Settle down. First you must use that key and collect all of your little roses flasks. Where are the rest of them? There are 4 in total. You have the one, and the other lords have the rest. Lords? Jaký lordi? Mother Miranda is the cold, calculating ruler of this village. 4 lords serve her. Ale ne, další boss fight. The first you've already met, the Lady Demetresc. The second lives deep in a valley of mist, the dollmaker, Donna Beneviento. None of her playmates have ever come back from that dank old estate. The third is Moreau, a being of twisted flesh that lives in the reservoir past the windmills. It is said that he is not the only monster that lives in those waters. The fourth and most dangerous is Heisenberg. He works in his factory on the village outskirts. And the project. Let's just say parts of the human imagination are better left alone. Oh no. Takže Heisenberg bude finální bosíček, jo. Co to sakra je? Co to má znamenat tohle? Neříkej mi, že mám další věci zase hledat. If you truly wish to save your daughter, you must first gather the 4 flasks. I'll do you a personal favor. I've marked the lord's locations on your map. Děkuju. Some treasures still lurk in this village. I'm sure each one will prove of great use to you. Doufejme. Why are you doing all this? Why, it's all part of our first-class customer service. Please do come again soon. Děkuju, ty jsi genius. Ty jsi genius. Opravdu, děkuju ti. Find some quality ingredients and bring them to me. Tak, ale nejdřív prodáme věci, které jsem našel během mého cestování po vesnici. Ohohohoho, pozor, tady toho máme ale hodně. Oh no, toho máme opravdu hodně. Ty kráso. Tělo, to můžeme prodat, asi jo. Dřevěná hlava, zvířátko, hlava. Prodáme to všechno. Ty krásu, my budeme boháči. To bude neuvěřitelné. Lady Demetresc. Beautiful even in death. That waistline. Yes. Tohle bychom teda měli. A teďka se můžeme podívat se 70 tisíci. Oh yeah. Tak, co tady máš zajímavého, hochu? Pane, co to je? Odstřelovačka, licní opěrka. Aha. Ale já chci tohle. Tak. Přesně tak. Větší počet volných pro předměty ve tvém inventáři. Nice. A můžeme si to upgradit ještě jednou, ty kráso. To bylo fajné. A víte, co uděláme? Ty zásob nikdy není dost. A je to potřeba trošku tady. Tak. Co budeme dělat dál? Můžeme si vylepšit sílu. To bez debat. Rychlost přebíjení, kapacita. To se nám bude hodit. Takže, ale kušuj. Síla OK a kapacita, to bychom taky mohli si zvětšit. Nice. Výborně. A kadenci?
tyjo, máme peněz dost, tak proč s tím trošku nezačít víc utrácet? Fajne, co je tady? Duková bylinková ryba. Wow, wow. Zvíře ptáků. Super, tyjo, tak aspoň vím, co nás čeká. Jak vypadá... Ohoho, ten náš inventář vypadá luxusně. Paráda. Tak jdeme teda... Toto vypadá jako panenka. Vypadá to, že to je ona. Tak uvidíme. Že to je ta, ten první lord, který nám na nás vyskočil. No tak to jsem vážně zvědav. Jo, ještě moment. Já jsem plná hlava děravá. Já si to nejdřív musím uložit samozřejmě, že? Žádné takové. Ojojo, co to tady máme? Nepěkného. Tady dlouho asi nikdo nešel, co? Tak, doufám, že nepotkám nějakého vlkodlaka. A pokud jo, tak mám u sebe Colt, jo, takže se zas tak úplně nebojím. Ale ne, tohle nevypadá zrovna úplně bezpečně. To nesplňuje asi standardy, které potřebujeme v Evropě, že? Ajajaj. What? Ethan. Mio? Come with me. There's something I have to tell you. Mia? What's going on? Ethan, vůbec si toho nevšímej, to jsou nějaké tvoje tady... Ajajaj, už nás zamčeli. To jsou nějaké tady tvoje přeludy a nikdo... Žádná Mia tady není, Mia je dávno mrtvá, Ethan. Už chodí najednou tak pomalu ten žebrák. Zamčeno, super. Rose feels different. Ethan, you have to fix her. No jo, když je na čtyři kousky, tak to je jasný, že je jiná, no. Even Rose. I don't want to be alone. This can't be real. No, já si to taky nemyslím, že by to měla být pravda. A je, já tady čekám nějakou neplechu teďka. Něco hodně špatného. Je, panenka. Jo, Beneviento. Tak to je ono, ne? To je ten jeden z lordů. Oh no. Am I losing it? Jo, Ethan, myslím si, že ano. Takhle se to neotevře, no díky ty kráso, to mě teda pomohlo. Tady to nemůžeš použít. Ojojoj, a tak kde? Počkej, ne. Já jsem to dal jako úplně random věc a... What's going on? Ono to funguje? Hoši, tak toto... Mně už zůstává fakt rozum stát u této hry. Normálně, bez debat. Teď mě zase něco sekne po prstech. Další Heisenberg, že? No tak to jsem zvědav, tyjo, kam nás to zaveze. Jako výtah pěknej, výtah se mi líbí. Takový bych si klidně pořídil. Domů, no. Ale s funkčním světlem teda. Ale ne, že tady bude nějaký jumpscare. Už to vidím, tyjo. Haló? Nemohlo by to trošičku... Kam bys mít ten? No, to je pěkné, ale já třeba s tebou nikam nechci. Oh no, tyjo, to vypadá nebezpečně, já se bojím. Tak, ale s Coltem to jde vždycky snadněji, že ano? Jít ne. Tak, co nás tady čeká za nástrahy? Další vlkodlaci nebo okřídlená monstra? Nebo obojí naraz? To se dozvíte v příštím díle. Dům rodiny Beneviento. Ajajaj, takže ten boss fight bude asi někde tady, že? Já to tady jenom tak rychle namátkou prohledám, jestli náhodou něco neobjevím, ale... Ne, Ethan si řekl, že ne, jde dovnitř, dobře. Ale ne, proč mě to tak připomíná dům Bakerových? Tady nic není. Kam pak to vede ten kabel? Tu kabel? Jo, to není kabel. Já jsem kokos. To není kabel. Dobře, fajn. Víte co, já už se asi k ničemu nebudu vyjadřovat. To bude asi lepší. Dobrý den. Vypadá to tady opuštěně, ale... Neřekl bych, že to tady tak opuštěné bude. Protože světla svítí, žádný prach tu není, je tu celkem čisto, uklizeno.
tady někdo bývá. A jenom jsme ho trošku nezastihli, toho dotyčného. Paní Benevientová, paní Benevientová, kde jste? Kde pak se ukrýváte? Jako dekorace nic moc teda. Začínám trošičku se už obávat, že tu bude nějaký jumpscare. Nic? Nikde? Tady zamčeno, takže jiná cesta asi nevede. Kolik těch výtahů tady mají, to mě teda zajímá. Tak jedem zase dolů, co? Super. Kolik mám? 3 náboje. 3 broky do brokovnice, ach jo. Z toho nejsem zrovna dvakrát nadšený teda. Ale tak zase mám 60 nábojů do pistole. Teda to je knih. Alkohol horských rostlin. Co s tím jako mám dělat? To mě jako nějak pomůže? Něčemu? Plátno? Tak tady asi těžko něco najdu. Jakože spíš ne, než ano. Ta chodba se mi teda vůbec nelíbí. Ale ani trochu. Tady něco na mě vyběhne určitě. Ne? Se divím, tyjo. Resident Evil mě začíná čím dál více překvapovat. Ale ne. Ale ne. Hezký. Ne? What? Wait, where's my gun? Ale ne. Jít ne, ty debile. Proč musel... Proč jsi nechal takhle tupě okrást? Ten fakt... Ty jsi dobrý debílek, chochu. Tak, tady si to přepíšu. A co s tou rukou? Aha. Co to jako má být? To mi teda vysvětlete. Ale ne. Is this a doll of Mia? Asi ano. Vyšetřit. Levé oko. Vyšetříme levé oko samozřejmě. Jak jinak. Tak. Jo, my potřebujeme klíč. Obzvlášť jsou moc pevné, aha. A nebo nůž. Jedno z toho, no. Prstýnek. Ty tak takové hrátky s panenkou jsem teda nečekal. A co ruka? Teda, ruka. Noha. Výborně, tak přece jenom nějaký klíč tady je. Je to všechno? A nebo ještě něco, co si tady můžu projít? Další klíč? Co to sakra bylo, to rádio? Očkat, ještě něco musí tam být. Ještě to něčím zkusím vytáhnout. Má něco v puse, aby jsem potřeboval nějaký nástroj. No to zkouším, nechceš to trošku povytáhnout tím klíčem? Jít ne, ty jsi taková jítrnice, to je úplně neuvěřitelný. Tak ne. Ach jo, tak teda jdeme asi dál. Výborně. Co pak máme tady? To mě zajímá. Další bordel, jenom. Jo, my budeme po... Aha, jasný. Fajne, už to chápu. Takže jdeme nejdřív semka. Tak to jsem zvědav, co nás tam čeká, ne mi ne. No, pěkná pracovna. A
Tohle by se dalo otevřít. Aspoň to šlo vždycky v sedmičce. Ale teďka najednou, nope. Takže toto necháme asi taky být, ale tady máme něco na otevření. Je zamčeno z druhé strany. No tak to jste mě teda fakt pomohli, Ošani. Co jako teďka mám teda dělat? Moment. Si sbírej Rose 1 ze 4, no super, tyjo, tak to je nápověda za všechny prachy. To je jak mít přítele na telefonu, fakt. Snubní prsten? Doufám, že to není mín snubní prsten. Uložíme a jdeme spinkat. Jo, tak dokonce my to máme tady zamčené, no toto. Teď by to mohlo fungovat, ne? Ne. Ta ruka by nám teďka posloužila, ne? Ne? Nic? Pořád nic? Ach jo. Výborně. Tak přece jenom 05 29 11. OK. 05 29 11. Ha! Je to tam. Oh yeah. Takže jsme se dostali opět pryč, zase zpátky. To teda nechápu jako. Ale bylo tady předtím víc světla, ne? Oh no, dobrý den. Zdravíčko. Je tady něco zajímavého? A? Prázdné. Super. Že jsem to vůbec, že jsem dělal nějaké naděje. Ach jo. Aha. Super. A teďka jak to mám teda vymyslet, toto? Tak to já budu muset nějak vyměnit. Jo, už to vidím. Už to vidím. Musí to jít, ty jizvy musí jít podle toho, jo. Doufám, že to takhle je míněno. Jestli ne, tak jsme v háji. Dámy a pánové. Toto je dobře. Takhle. Ne. Krucinál, hergot, fagot. Toto si přemístíme sem. Toto sem. Tak, to je ono, to je ono, to je ono. Toto chce jít sem. Teď by to mohlo fungovat. Do pytle. Tyto čtyři jsou dobře. Takže toto bude... Jo, máme to. Jo, výborně, pinzeta. Takže máme to, co jsme teďka potřebovali k vytáhnutí z těch úst, nějakou tu kartičku, nebo co to tam bylo. Oh. Krucinál, hergot, fagot. Tak, a je to... Já jsem z toho nějaký zmatený, takže Mia žije? Mia opravdu žije? Nic. Toto nemá cenu. Já už se ničemu nedivím. Vůbec, ale vůbec ničemu. Dáme, pánové. Přátelé, tak se tady s vámi loučím s touhletou loutkou a zase někdy příště třeba u dalšího dílu ze hry Resident Evil 8 Village. Ahoj!